Nedávno jsme si připomněli už 22. výročí znovu nabití svobody v naší zemi. Ale přesto si ji někteří lidé nedokáží vážit. Ba co víc, někteří by si dokonce přáli návrat minulého režimu. Otázka je proč. Z nostalgie? Znamená snad pro ně minulost nějaký pocit bezpečí a jistoty v kontrastu s nejistou přítomností a budoucností? Pojďme si znovu připomenout hrůzy komunismu, tentokrát netradičně z pohledu víry. O své zážitky se s námi podělí pan Jiří Kusí, který si s komunismem zažil své, ale přesto si uchoval nadhled, optimismus a především víru. Vy jste vystáli venku. Jsou 3 židle seženu na To zase nemusíte si se nebudete stát. Co jiného? Zavřete a 3 židle a 2, 4, 5, tak počkejte. My se vystřídáme, ne? Tady jsou ještě 2. My se vystřídáme, Tady ještě jsou 2, seděte si tam kluci kalkám. Jo. Vy jste pak začal tajně studovat teologii. Mohl byste nám jako moderním studentům přiblížit, jak probíhá takové tajné studium? Tady byla celá řada kněží, kteří měli takový částečný souhlas. Říkalo se, že mají souhlas na 16, neboli teda to byl paragraf, podle kterého mohli být výpomocnými duchovními u různých kostelů. A vždycky tam byl teda jmenovaný ovšem kněz, který měl státní souhlas a tomu knězi vypomáhali. A v tomto případě já se setkal s kněžími od společenství Salesiánů, tedy Dona Boska, kteří v té době působili u kostela svatého Kříže na Příkopech v Praze. A když jsem se teda rozhodl, že budu studovat teologii tajně, protože jsem nemohl nastoupit oficiálně do litoměřického semináře, tak jsem šel za tehdy paterem Josefem Kubínem, tomu jsem to svoje přání sdělil, on to uvítal a řekl mi než tolik, že v úterý večer 17 hodin mám stát na refíži u Prašné brány, který tam jezdila tramvaj po Příkopech. No tak jsem tam přišel a tehdy vlastně jsem navázal to spojení s těmi, kteří neměli státní souhlas, ale vyučovali nás a to vyučování se praktikovalo jednak po různých bytech v Praze a jednak po různých farách tady v Čechách. Nechtěl jsem si nikdy připustit, že by nás někdo mohl udat, i když vím, že i v našich řadách právě byli tací, kteří prostě to udělali, že mě stál chlap pod barákem, který dneska už nestojí. A tam stál půl roku, tam stál chlap a díval se, jestli svítím, nesvítím. Jakmile jsem odcházel, už za mnou šel. To svěcení probíhalo tak, že já jsem teda přijel do toho Berlína a kardinál se mě zeptal, jestli by, on to stanovil na 12. února. A zeptal se mě, jestli by to nemohlo být toho 11. večer, že mu není dobře, já jsem potom pochopil, že to je finta, protože to probíhalo v noci. Při návratu z Berlína, když jsme přijeli na hranici, tak se na mě vrhli celníci, tam mě ošahávali v tom kupé, prošahávali všechno možný a teď tam byly ty 2 bomboniéry. Ty byly ovšem západoněmecký, ty nebyly enderácký. Jo, on to dostal ze západu, mi to dal a teď, kde jste to sehnal? Vy jste byl v západním Berlíně, jak jste se tam dostal? Já říkám, já jsem tam nebyl. A kde jste tohle sehnal? Já říkám, to jsem dostal. Já byl ve státní opeře, jsem zalhal prostě. Byl jsem ve státní opeře a tam jsem prostě se představil jako teda solista opery v Plzni, no a oni mě dali dárky, dali mi 2 bomboniéry, co pak to je trestný, jako no. Jsem si z toho ještě dělal legraci, no tak nakonec mě pustili, ale byť tam tu štolu kněžskou, tak to bylo jasný. Tak jsem šel rovnou do lochu. Napadlo vás někdy, že třeba si Bůh nepřeje, abyste byl knězem, když jste s tím měl tolik komplikací? Že to třeba není boží vůle, ale že s váma má jiné záměry?
To je zajímavá otázka, tohle mě nikdy nenapadlo. S tím já jsem neměl nikdy problém, ale tu krizi jsem měl, to jsem měl. Jako dělal jsem pořád to, co jsem dělal, všechno, do kostela jsem chodil, ale jako nějak jsem cítil, že ten Bůh je teď najednou někde jinde a že s ním ten kontakt jako nemám. Já se ještě chtěla zeptat, jak se cítíte v této dnešní době? Tak já, podívejte, to mám tak nastavený, že nemám čas o tom přemýšlet. To je asi lepší. Jo, jelikož neustále zase jsem v tom pohybu. Ale fakt je ten, že na jednu stranu jsem rád, že jsem se toho dočkal. Že mě nikdo neslíká. Neberte to tak, že bych měl ze všeho radost, to nemám. Ale na druhou stranu, já aspoň se cítím svobodný a tu svobodu mi nemůže nikdo vzít. Myslíte si, že bylo běžné chodit za komunismu do kostela? Jo, ne. Myslím, že jo. Tak já nevím, o to nebylo doporučovaný, tak já myslím, že ani ne. Myslím si, že ne, jelikož církev nebyla moc tolerována za komunismu. Ne. Z jakého důvodu je podle vás Česká republika silně ateistickou zemí? Co to je? No, protože to nás nemá vliv, Tak podle mě to bylo tím komunismem, že to bylo hodně zakazovaný a ty děti trochu zblblí tím komunismem a tak. No, protože za komunismu bylo různé víry zakázány. Já si taky myslím, že je to způsobeno tím komunismem, že za toho komunismu se do toho kostela moc chodit nemohlo, tak ty lidi si to prostě odvykli a dnešní generaci už málo lidí chodí do kostela. A jaká je podle tebe nejprodávanější kniha na světě? To nám tušení. Twilight. Bible. Že by Bible? A myslíš, že bylo snadné Bibli sehnat normálně v knihkupectví za komunismu? Tak na tuto otázku nevím, jak odpovědět, nejsem si jist. Myslím, že v některých těch volnějších časech, kolem třetím rokem 68 třeba ano, ale pak třeba v období té normalizace si myslím, že moc ne. Ne. Ještě jim řekni, že nejprodávanější kniha na světě je Bible. Já jsem tam Tak jaký by to? To není náhoda. Náhoda neexistuje, protože Exupéry napsal, že náhoda je situace, ve které Bůh se zůstat inkognito.